Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Filbozit a vás u dalšího videa ze hry Steel Division 2. No a v minulé epizodě jsme, pokud se dobře pamatuju, napadli tady ten typ protiletecký. Bojovali jsme ještě tady docela dost, nebo to bylo v předminulé, už těžko říct, ještě tady jsme bojovali, to si taky pamatuju. No a v této epizodě teda asi budou na řadě oni. Takže uvidíme, co vymyslí, jo, jinak ztráty hrajou na naši stranu. Máme 2%, máme dva bataliony pryč, co pro nás dělá 3%, oni mají 14%, 14 batalionů. A jdem do nějaké bitvy prej. Ale, to bude zajímavé. Tady tak. Přemýšlím, bych tady hodil tady tyhle ty. A budem bez dělostřelectva asi. Počkej, kdo je na tom líp, když tady jsou bez ničení. Tady na tom nejsou o nic moc líp, ale. Já jsem teď zapomněl, jak se to odtentovává. Ano, to je jedno, necháme to asi tady takhle. Tak, paráda. No a vrhneme se na to. Všechno budeme ovládat my. To bude asi nejlepší. A jdeme na to, ty oni jsou docela zničený. My tady máme ty protiletecký, ty jim budou docela zatápět. Ale uvidíme, že jo. Uvidíme. Co je proti nám? Vidím tady tanková brigáda. Art, jasně. Aha, tak tady mohli dostat hodně na držku. Manually deployed, samozřejmě. Tady prozkoumám, tady bude docela důležité záchytné pole. To už vidím teď. A rozstřelíme prostě tady odsaď, to bude nejlepší asi. To bude asi nejlepší, dobrý, jdem na to. Nebudeme se s tím srát, jdem rychle na to. Který to máme, jo, tady. Takhle. Můžu něco vidět. Jo, ti vidí už jenom, co potřebuju, aby... Takže bych dal jedno takhle, a to je už moc nebezpečný. Bych ho měl spíše dávat dozadu, že jo? Tady bych taky jednoho mohl dát. Co vidí? Spíš tady tě dám. Aha, tak tady ne. Tady tak. Ideální pozice. Teď dál. Tady přemýšlím, že bych jednoho dal. Tady dám jednoho asi určitě. Tady tak. Tyhle, tak toto... Toto bude docela ničivá palba tady. A přemýšlím, že bych ještě jednoho hodil tady. Jo, tady tak jednoho hodím. Ještě to rozhážu tady teda. Tady máme ještě tu druhou část. Tu nahážu tady tak, tady nesmíjou projet. Ještě někam, ještě tady bych třeba mohl. A nebo tady. Nějak. Jo, aha, tady se to zahýbá ta cesta, no tak to je takový... Takový neefektivní to tady házet, to tam budu dělat. A kam jinám ještě? Tady. Ideální pozice. Dobré teda. Tady tohle to bychom teda nějak měli rozházeny. Asi ty, tady tyhle ty protitankový ty. Nebo protiletadlový. Já to spíš používám jako protitankový a tak. A jdem tady ještě rozházet. Tady tyhle ty. Jeden, dva, tři. Čtyři. 5, 6, tady můžeme hodit, tady hodíme, tady taktéž, tady,
tady jednoho. Teď jsme měli pořešenou tam tady tu část. Tady jich teda hodíme víc. Aspoň takhle ze dva. Ještě jednoho sem aspoň. Dobrý, já jich mám tady těch strašně moc. Tady tak. Tady ještě jednoho. Tady to trošku vyspamovat, tady těma. Aby se nedostávali tak jednoduše dál, že ano. Když už prorazí ho, tak aby to i potom měli těžký. Teda tady těch mám strašně moc. Ale to je dobře. To je moc dobře. Tady to taky bude nějaký chtít. Tady mám tuhle stu, dobrý. I když asi tam první vypláskám tady tyhle sty. Tady dáme nějaký generály k ním ještě. Ať je to ještě lepší. A máme tady docela dost těch kulomečíků, kde jich mohl využít tady. Tady dáme kulomečíky čistě. Tyjo, ten zbytek těch našich jednotek je už docela roztřískaný, ale to mě trošku děsí. Dobré, budeme muset více využívat ty kulomečíky. Tady hodíme ze dva. Tady hodíme jednoho. Tady hodíme dost. Hodíme jim tam i toho generála. Máme ještě nějaké? Máme. Tady doufám, že se mě vůbec nedostanou, jako. A hele, tady ještě nějaký máme, dobrý. A tady jich máme ještě taky dost. Jej, já jich tady ještě mám, dobrý, já už se takže nemám pěchotu. Ale pěchota je na 100% v pohodě. S pěchotou problém nebude, si myslím. Jo, mám tady ještě generála, ten patří sem. A jeď už jenom nějak pokrýt tady tyhle ty území, kdyby něco. Tak ať mi to automaticky nevemou. No, tady tak to bude ideální. Přemýšlíme si ještě někam něco. Můžeme tady ještě kulomečíky navíc. Tady ještě taky můžeme kulomečíky, tam jsou. Tady taky jedny navíc. No, asi dobrý. Tady ještě můžeme dát třeba tady tyhle ty protitankový. Tady můžu dát taky protitankový, proč ne? Tu třeba taky, no a dobrý asi. No a teď máme, nám ještě zbývají nějaký body. Já bych je zkusil využít. Jinak tady tyhle ty vypadají, počkat, tady tohle to blíže. Jo. To jsou padesátky, tak to nepotřebuju, dobrý. To nepotřebuji, já jsem přemýšlel, protože zkusím udělat jednu, tady uděláme riskantní krok. Nebo udělám tady, to je jedno, kde ho udělám, ale tady jsem chtěl dát ze 4 mardry. A když jsou teď ještě u toho. Ať máme munici. Launch battle. Tak, teď stopnout to. Tak a je to. No a teď. Operace jak zničit krtka. Budeme tady mít skupinu 4 jednotek, které budou oferovat v jejich týlu. Nazvíme to tak. Ti budou mít za úkol se asi přesunout tady a takhle, oni můžou vyjíždět jenom tady. A tak jen se třeba přestanou tady do těchto oblastí a rozstřílet jim dělostřelectvo. Tady tak, doufám, z toho jsem se trošku právě bál. Těch jejich dělostřelectev, o nich tady budou mít hodně.
Ale už jsme jim teda něco vzali. Takže jako docela spokojenost. Už tam jsou další. Po těch chvilku nikdo střílet nebude, až za chvilku tady ten, co možná ozve. Ten se ozve. A tady ti, ty taky takovou ozvou. Přemýšlím, že... obsadíme tady tu vesnici. A ještě přemýšlím, jak jsem vyslal nějaký dělostřelstva, určitě nějaký někde budu mít, no, třeba tady mám 81. Ale kam, v tuhle chvíli není úplně kam. Takže pošetříme, a když tak to všechno vyšlem najednou potom. Mám trošku strach, že se tady někde přesunu nějakou pěchotu, o které nevím. Teď jsou mrtví už teď. Ty vole, jak to, že to přežili? No a už nestřílí, jo. Úplně tady těm stihovno svítí, jo. Já jsem o nich věděl, že tady budou mít nějaký dělo střelectva. To je zabolelo. A já tady vyšlu zásobovací ten zásobný čák, aby jsme byli schopni dobít. A tady mají další. Už tam meteme, šmejdi. Doufám, že mi nezničí u první ráno tady to auto. Tady tam je od navíjení té munice. Bych tady mohl vyslat nějaký kulomečík, jenže já neútočím. Ale možná jako to mě tak napadá. C2. Přece nic hroznýho neudělá, ne? Když tam získám nějakou solidnější pozici. Pěkná. Ti už neutečou. Teď budeme odstřelovat jak šílení tady. Tak jdem dál. Posuneme se trošku blíže. Tyhle, těch tady mají. Pěkný. Ale už mi dochází náboje. Jak vždycky, že jí vystřelí a tam někoho zabijou prostě. Nic nemá, jestli můžeme ještě střílet. Už nemůžeme, no jistě. Tam to bylo jasný. Muničák musíme urychleně. Aha, on je tam. Dobrý, tady potom navijem munici a pojedem dál. Jak to vypadá jinde, vyhráváme. Motorkáři už jsou tady, výborný. Tady ti rychle pojedou tam ještě, tady ti tady vystoupí a zakempijou se třeba tady. Počkej, mě se s ním nechce moc odjíždět. Ono je docela těžký je tam dovalit. Co se děje, velitéta? Všech se držíme. To mě tady chce rozstřílet, to je šmejt. Ojojoj. Doufám, že mi tu munici nezničí, jo, tady kolem toho lesa, mi to taky nepříjemný.
Když bych potřeboval, aby měli tu munici. Teď tady budou kempit. Oni fakt běží ke mně. Ale běžte dál, vy nukové. Jestli mi to auto zničilo, tak mě bude špatně. Ale jeď k ním. Dobrý, už nabíjou asi. Jo, už mají nabito, dobrý. Jo, tady mi zničili toto, dobří ti. Dobrý, jedem dál. Nabito máme. Co se s tím budu tady srat? Tady ty pošleme sem, to bylo to, měli jsme na mále s tím nabíjením a nakonec dobrý. A tady už mě začínají srat. Tady pošleme... To, čeho se oni bojijou. A k tomu muničák. Já bych se chtěl dostat tady, přes ten les, k ním. Ty, oni tady fakt postupují, kdyby se nic nedělo. Co to má jako být? No, tady máme kulomečíky, to máte blbý. Ale tady ti jsou, ne, nejsou tady sami, dobrý. Mě zničili to auto. Jsem zrovna tady potřeboval, nechci nic říkat. A už mi utekli, sakryš. Tomu budu muset vystát nový auto teď. A ty mi taky zmizli. Dobrý, tady ti budou rozstřílení. Ty si tam jako fakt mám vystát nový auto. Mi zase nechce tolik plítvat. A dobře no, nedá se svítit, nedá se svítit. Co to je, to 50? A já si říkám, co tady dělá. Tady už jdou posily. Teď se jim povedlo něco vyhrát, jak vidím. To docela koukám. To ještě bude zajímavý tady ten souboj. Podpoříme tady ty přišpendleny. Tady už jede můj muničák další. Ty tanky se přesunou tady dál. Ty oni si nedají pokoj. Jo, počkat. Artillerie zu diensten. Sperrfeuer. Die Infanterie hat zerlegt. Sanitäter! Ty ve, tak tady dostanou brutálně. Auf der Suche nach Beute. Jenom co vylezou z toho úžebiem. Jak hned zacílili, ne dobrý, nezacílili. On co střílí. Tam už nic nebude, si myslím, za chvilku. Na zadku začne nová fáze, na kterou my právě čekáme, zapte je. No tak mám po tanku jedno minimálně. Tak to je na hovno toto. To prdele. Kdo měl zrovna tušit, že tady budou něco mít? No a proč by tam někdo měl vůbec? Pryč odsaď. Jeden tank jsme, o jeden tank jsme přišli do řitě.
die haben wir niedergemäht. Dobrý tě. Dál a pryč, tady tak se zakempíme. A tam budem. Už jdou tanky totiž. Jsem přemýšlel, jestli nějaký jejich tanky pojedou tady, ale nevypadá to, no jako. Ty vy na co tady čekáte? Tady mi zničil 880 do ryti. A hele, už střídala druhá 880. A ty tanky mě tady děsí, jo. Já už tady nemám 880. Jsou tady 34, jo. Dobré, no, tak o to bude zajímavější. Ty on na mě střílí tady tím, no já mám dost. To jsem ještě neviděl. Hezky. Hej, a mám dost. Já jsi to věděl, že se tady to stane. V tu chvíli, jak odtamtud odjedu. Tak tady o ty jsme přišli. Já jsem věděl, že odsaď přijedou, ale nečekal jsem, že to AIčko je tak vychcaný. A ještě, že nic nebudu dělat, to mě taky sere. No konec tady s těma tankama, to má pičovina, jsem vysílat. Já jsem právě chtěl i zničit tady touto taktikou a úplně mi to nevyšlo, no jako. Ty oni mají taky... Ono, já bych je měl teoreticky být, počkej, já jsem tam jednoho zničil, nice. Blíž pojď, no. Mardra 2 za T-34-85, to nemám problém podílovat. To velice rád podíluju. Ty veď mě tady vysypávají. Můžeš přestat střílet? Ty jo, teď tady na mě útočí ovšim, co mají. Už mě zničili i tady toho nějakým zázrakem. Samozničil se. Oni mají jako nějaký protitankový zbraně, ale ty jsou nic moc, zjevně. Doufám, že tady ty aspoň trošku zasáhnu. Víc jak trošku. Nice. Aspoň něco. Ty jejich tanky mi tady můžou docela zatopit. Už jsou i tady, ty vole, no já se posadu. Bych jim chtěl trošku zatopit. Toto bude hodně blbý dílo. Tady jsme zničili tu 880. Halte Ausschau nach feindlichen Flugzeugen. 30 Grad Feuerstoß. Scheiße, es hat einen erwischt. Feindgesichtet, Ziel auffassen. Klasse, Ziel zerstört. A musí se trefovat. Tady jde o život, oni to takhle zabijou, ach jo. Ale tady jsou zase další. Oni se blížijou, ty vole, nevím, no, ty tanky tady docela pušujou. Já jim sice zničím jeden, po druhém, ale... příliš pomalu. Když mi ničili tady ten, no já se poseru. A co tady dělá tady to? To jsem jako dostal kudy.
A že byste to zabili? No, tady není munice, nebo? No hit points, MG42 máš doslova, co chceš ještě? No, rozstřílej je. Teď se nechají zabít. Dobrý, tady je dostanem. Tady mě totálně ale přejeli. Co mají tady ti hanci? Panthershrek. Spolíhám na ně. Utečte. Jak to dopadlo tady? Těžko říct. Tady jako pár vraků tady asi bude jejich. Tady tě vás zničí docela jednoduše. Pokud se nechají. Co tam vás odstřelujou? Tady mají ne... No tak a tady jsme skončili. Oni jdou k tomu Panzerschrecku. Jak impossible, a ne jako vzdálenost je Panzerschreck. Aha, tady tak takovou, dobrý, už víme. Prosím, ještě jeden výstřel. Yes. Dobrý, další dva jejich tanky jsou mrtvé. Oni zastavili, tak to byla vaše poslední věc, co jste udělali. A můžu garantovat. Oni mě ještě ani nevšimli si, já je totiž vidím díky tady tomu. Boom. Sakry, když tady mají pěchotu, to mě sere. A tady jsme taky prohráli, tady jsou všude. Tak tady jsme to konec. Kde mám ještě ty Panzerschrecky tady? Mě sere, že nevidím tady ty, tady se stáhnou. Tak a už ve stříle to jsou 80, dvě dokonce. Dobry. Další je dead. Oni se brzo vyčerpají ty tanky, já nevím kolik jich mají, jsme jako přes 30 tanků, tak jako jsme skončili. A už odstřeluje tady další. A neefektivně dosti. Jak bound? Dobrý. No uvidíme ještě. Že tady už moc proti ním nemám co nasadit. Teď jsme ještě v rámci mezí schopni je třeba něčím odpálit nebo něco. Jsem to vymyslel. Máme nějaký protitankový zbraně, přímo jako dělo nebo něco takové. Já si myslím, že zastavíme, a ono hovno. Ty mardry se mi tam vůbec nechcou vysílat. To jsou ty protitankový zbraně, které hledám. Ještě jich potřeboval proti ty Panzerschrecky. Máme Panzerschrecky. Je výborná zpráva. Tady to vykropíme Panzerschreckama. Ty jsou docela, hej, ty Panzerschrecky jsou docela účinný. Se nezdá, ale jako... Výborný. Ty už tak ústí nejsou. Jenže já už tady nemám čím ničit tady ty tanky. Tady jsou ještě dalších 6, co tady chci dělat? A tam už taky, tam už nikdo není. Panzerschrecky metou sem. Tady do toho lesíka, kdy jsme se dostali s těma Panzerschreckama. To jsou i tady, aha. Dobrá, to jsem nečekal. To jsou 88-ky. To bude fungovat. Ježišmarja. Dole se utečte.
Jež, oni mají, oni to nejsou panzeršrekové, oni mají tady tohle sto jenom. Panzer výšku. No, tak to jsme v prdeli, soudruzi. To jsme na tom špatně. Ale jak, jak mi zase mohli zničit tady, toto mi nikdy nedokází. No. Já hned vidí jo, něco prej, výborný, to mě dělá radost. To začne odstřelování. Nevím, co tam přesně vidí, jo, ale vyvíjí to. A válí jo dál. Esky, a ještě tady to. Sakra. Tady to nebyl ví, tady mě to rozstřílí, jo. Hezky. Ne, skoro jsme tady tu dostali. Tady půjde o hodně, ale tady ta už nevystřelí. Dobře, tam ty jsme, aspoň jsme zahnali, hej, to je úspěch. Teď doufám, že ještě aspoň jednou vystřelíme o tady tom. To prdele. Kdy to berou ty tanky? Tady přijedou další, jako jo, no tak to je paráda. Tady trochu začneme odstřelování, takže dobrý. Bum. Jen tady blbý, že oni mě hned vidí, jo, to mě strašně stere. Bum. Jedna je dole. Ty jde to navrali takovou stílu. Už mám minor defeat, jsem nečekal, že prohraju zrovna tady to. Hej, vrtal jsem 80 vysmátá. Jedna z posledních, dobrý. Musíme vyslat další zbraně, které budou schopni zlikvidovat tanky. Takže jich je zásadní nedostatek. Hele, počkat. 8,80, další dvě 8,80. Sem vyšleme, tady těch tanků je přece jenom ještě dost. Jich hodně, hodně jich je tady, tady měl taky. Tady si můžu i připravit nějakou obranu, protože tady ještě nejsou úplně. To by asi nezničilo, co, tank. Možná tak z 10 metrů. Taková zbraně mi na hovno. Mardry. Tři mardry, že bych se vysral, jasně. Že bych sem poslal. 190 mm penetrace, to by měl zvládnout bez problému. 1, 2, 3, 4. No, uvidíme. Tam mají zase tank, já se fakt poseru. Bones, výborně. Ty tanky mě tady ale šikanujou nehorázně. Přemýšlím, co jsem vyslat, abych věděl, kde jsou ty jejich tanky. Tady vyšleme jednu tu. Aha, tady mají jeden, tady mají druhý. Ty když zničíme, tak si myslím, že mají po vtákách. Ježíš, tady míří další už. Ježiši. Počkej, oni mohli střílet. To mě zaujalo. Aha, ding. Je prchají. Dobrý. Možná tady ten možná ani neprchne. No ale prchnou. Tady na ty spolíhám. Ty vole, oni tam jak si roztahujou nebezpečně. Ale tady bych si fakt měl něco připravit. Co máte? Panzeršrek. Rychle. Panzeršreky potřebujeme. Všechno, co máme. Tady mám další, dobrý. Tady vyšleme, tady takhle vyšleme 1, 2, 3. A zastavíme jejich útok. My máme ale minor defeat za 3 minuty, tak to už toho moc neuděláme. Teď to musím kontrolovat strašně moc najednou. Ty panzerbičky jako nic moc, no, co na to říct. A to znamená, že máte je dál, idioti. Tak řeknu ne, že na nás vidí, jo, hej, to je fakt, je pakáž tady toto. No tak tady jsme skončili už teď. Čekaj, oni na nás asi nevidí, jo. Dobrý, to bude funkční. Ty vole, no tak tady to jsem se přesně bál, že tam najdem a umřeme tam. No tak to bylo teda rychlý.
jsem čekal, že bude fungovat o něco líp. Dobrý, jednoho jsme vypili za 3 naše mardry, tak to je porážka. Za 4 naše mardry, Fellback jenom, Dobrý, tak tady tu bitvu nechám, tady tu nás převálcovali těma tankama. Tady nás opravdu převálcovali. Za 2 minuty je po bitvě. Máš něco, čím by se dalo něco střílet? Asi ne. Tady jsme dostali solidně na držku. A ty martry mě mrzí, že jsem tady tak dementně poslal. Sem pojď. Kde mám ty mardry? Já tady jedou. A tady jsme to udrželi překvapivě. Další 3 jich má, 3 jich ty, to je výborný. Takže naše 3 mardry proti jejich té 34kám. To je škoda rány, která by upadla vedle. Ty ve, tady jsme prohráli, no totálně. Toto bych nazval velkou porážkou. Pase po dlouhé době nás vyply, Sověti. 11 kulové číku, 13, 8,80, jak 8 mardrů. 4 protitankové zbraně, 5 minové číku, ty a pěchoty jak sraček. Kolik ztratili? Ani ztratili 25 těch 34. To bych nazýval taky porážkou. To bych nazýval taky porážkou. A ztratili dost těch pluků dalších. A tady to se jim podařilo, jako. Tady nám, hej, znova, to jsou magoři. Zase tam mají tanky, no mně je zle. Mně je zle, ale v první fázi na nás vrhnou tady tyhle ty. Takže nevím, no. Ty kdyby tam neměli ty protiletecký, tak je tak roztřískám, že jim bude zle. Jinak tam nic dát nemůžu. To je ale škoda, nevadí. Dobře, 4, 8,80. Tady mám docela dost tady těch 76, ale že ne, 75 dokonce, no. A budeme tady mít i obranu přímo. A mají tam, jo, mají tam proti nám nějaký ty tanky. Tak to nevadí, to nějak bude. Taktická bitva. A jdeme na ně. Jsem zrovna, kolik útoků ještě budou jako schopní tady na nás vrhnout. Manual deployed. Že to je tady tahle ta bitva, no tak to bude taky zajímavý. No jenže tady jsou ideální ty 8,80. Tak, kde vás mám? Nádhera. Co kdybych ji hodil k tomu lesíku? Vůbec nevadí. No, tak aspoň tady takhle. Tady dáme další. Geniální, geniální. Ale tady to není tak ideální, jak jsem si myslel, že bude. Jak to, že nemůžu mířit tam? Co tam zavazí? Jako ta, no já vidím se tam jenom, no tak taky blbý. Co tady? Je tady jako přes ty baráky, aha. To je blbý. Ty kaťuš je do pozadí, docela děsivý zvuk. Čekat, tady jsem našel už skoro to ideální místo. Tady tak je ideální místo. No. Tady bych asi taky jednu dal, 8,80. Tady bude krásně vidět úplně všude. A jinak jsme bez 8,80, no to bude zajímavý. Dobrý, mám tady nějakou, jo a tady mám ještě defense, aha.
Tak to ať se rozloučí, jo, jestli tady mám i defense. Tady tak. Tak dám 37. Tady vidíte tady ta, že? Tady bych ještě mohl dát 50, teda 50, 75. A tu dám spíše asi, protože to jsou koleje, jo. Takže tady dám ještě 75. Tom tady mám ještě MGčka. Toho bych asi taky využil. Tady tak. Další MGčko. Tady tak. Tady tak. Tady by to taky chtělo MGčko jedno. Tady tak, ještě mám 50. Pak. Tady možná taky něco hodím. Tady tak. Tak když tady tak to chci. Ideální. No, dobře. Můžu dát ještě jednu 50 tady tak, ale nevím, jestli to bude k něčemu vůbec. Tady tak možná. Dobrý, já nechám to teď bejt asi tady tak. Ještě rozdáme ostnatý dráty. A tě když tak zastaví, jo, ty ostnatý dráty. Tak se kryjíš. Tady to nepůjde. A tady tak. Jenom. Škoda, nevadí, tak to nechám tady tak, dobré. Parádička. A teď tam ještě hodíme nějaké. Nějaké ty tančíky a takové věci. Vlastně tančíky nemám, tak ty tam budu těžko házet. To beru z pěchoty, že? Tady to. To bude docela blbý. Tady. Tady hodíme dva kulomečíky. Tady tu vesnici budu chtít pevně hájit, protože ta nesmí padnout. Tak kdyby padla, tak je konec. A počkej, poučili jsme se z minula, oni se zase dovali potom s tankama. Já jsem se velice dobře poučil z minula, že jsem budu muset vyslat. Já moc protitankových borců teda nemám, no jako, to bude zajímavý, no uvidíme. To bude zajímavý, no. Tady hodíme nějaký velitele. Tady to taky budu chtít dát nějak pokrýt. Tady tak, takhle, takhle, to je pěchoty, ale nedostatek zásadní, protože to jsou Francouzi. Teď se nejsem jistý, protože tady jsou myslím, že i francouzský SS, ale nejsem si jistý, kde přesně, ale Francouzi bojovali na západě, ne? Ne, oni bojovali na východní frontě vlastně. Jsou možná francouzsky, ale těžko říct. Panzer Shrek rozhodně jeden tady. A jeden Panzer Shrek hodíme, já nevím, kde najít nějaký dobrý místo pro Panzer Shrek. Tady. Ještě máme pár kulomečíků.
Obsadíme aspoň jedním tu vesnici. Tady dáme tyhle. Teď těch panzešrekářů mám víc. Ale body mě už došly. Týkať už je do pozadí, to je hrozný zvuk. OK, tak asi jdem na to. No já bych to tady uložil, akorát právě včas tady ukončit a uložit. Všem děkuju za sledování, budu rád každý like, odběr, komentář. No a my se uvidíme u dalšího videa, takže čus.